Sličky, je to zase jsem tam 523 a dneska si ukážeme jak vytunit auto bez toho, aby nás někdo zabíjel. Ne, dobrý. Mám raketomet. Jdeš náboje. Ten tam a co tady lidi vystřílí. Nás? Co? Proč nám neřekne, jsme tady? No protože vás, když natáčím, vás jakoby neslyší. Že to může být jakoby jedno. Pardon, já zapomněl, že už to... Že už jde, že slyší ty lidi, co mám v party. Jak se to dělá, jak to mám hodit? Rodiní jsem. No jasně. No tomu můžeš. Takže, mám tu auto a můžem vyrazit. Já si jenom označím tu nírnu, kde je, jaká je blíž, asi tato. Označím R-em. Tady to, dám v timelapsu, aby se aspoň s toho něco měli. Měl jsem z toho, všechno jsem utratil. Já jsem to utratil. Počkej. Tak lidičky, jsem tu zpět a... Tady utratím, nechce se mi to dělat, fakt že ne, ale... Pro vás to udělám, že utratím 500 000 za nějakou, za nějaký pitomý upgrade. Tak 3, 2, 1, teď. Armor sem, šup. Brzdy sem, bum. Tady to dáme. Tohle je pěkný a hodíme to tam. Tohle je pěkný, hodíme to tam, ani nic to udělalo, ale dobrý. Co umí tohle? Hodíme to tam. Co je tohle? Nevím. Hodíme to tam. Hodíme to tam. Hodíme to tam. Dávej fuky, vole. Hodíme to tam. To je tuninko, hodíme to tam. Přesně jak říkají kluci. Tohle vypadá pěkně, co vypadá hezčí. Asi tady to tam dám. Tak tam hod nějaký upgrade, hodně vole. 250 tisíc, ty vole nějakou... to bude asi... Jo, to je hydraulika, 250 tisíc beru to, vole. To víš, jo. tohle beru, vole, neony beru, to víš, jo. Beru ty neposled. Tady hodíme nějaký třeba tohle z toho pony pick, vole, to jsem ještě neměl, nevím co to je, píčo, zjeba na to, vole. Šup, hodíme další. O, tady musíme vybrat důkladně, tady to je, tady to je jako vážně. Tohle se mi líbí asi nejvíc, beru to, dobrý. Tady berem, co je tohle za mrtku? Ty vole, berem smrti jako to víš, jo, super. Ne, šopneme tam co chci, vole, hodíme tam tohle. Další tady hodíme, mrdeme sem tohle, vole. Kde to tam jo, licenci, vole, bereme to, tady se přestříkám na tohle, dobrý, super. Hodíme tam křídlo, vole, super. Mrdá, hodíme tam nižší podvozek, víš, jo, super.
Repráky berem dom, vole, turbo berem, vole, kola berem, vole, berem tam nějaký tyhle, třeba tyhle si hodíme tam, třeba lowrider, vole, hodíme tam ty, vole, offroada, pičo, nevím, hodíme tam ty, vole, nevím, SUV, hodíme tam třeba tyhle, no super, berem dom, koupil jsem dvakrát jedno kolo, který jsem nechtěl, ale super, dobrý, berem to, berem to, berem, berem, berem. Neudíme to tohle, super. Sklá berem třeba tyhle, armor berem zase naplno, brzy naplno. Už jedu do kola, super. Máme vytuněný auto. Takže máme vytuněný auto a... Vole se to postavilo na zadní. Bum, bum, bum. Jo, neby to najezdra. Bum, bum. A jdem domů. Jo, do prdela jsem dneska naboural, to není fér. Já jsem se ho dneska zničil. Dobrý, malým to se prohledám. Jo, co to je, ono to nezatačí. A to je moc rychlý na mě, to do to ne. Nabourat nechci. Jo. No. Aha, tak na tohle řeklo si musíte kouknout, to je prdel, tyhle, to je strašný. A super, no, úžasný. Takže, lidičky, měli jsme tu jiný auto, myslím, že pro tady ten díl je to dobrý. Našel jsem další, takže mu... A nenašel, už jsem mrtvý zase, super. Takže doufám, jestli se vám video líbilo. A chcípli se smíchy, anebo jenom se smáli, jaký jsem kokos. Tak mi dejte like a odběr a čuču. Odběr a čuču.